Na Samsungu vlastně v obchodě si můžete stáhnout tuhle tu aplikaci. Nevím teda jak na iPhoneu, ale a ukážu vám, co to dělá. Koloběžku si spárujete s telefonem. A můžete si mít blikání na koloběžce. Je tam opravdu spoustu režimů. Skválně, kolik je tam režimů? Až 120 různých režimů blikání, jo. No, takže jako myslím, že super ikon pro individuální nastavení pro každýho. To je ideál. Každý může mít originál. Každý může mít originál. Takže aplikace asi hodíme do popisku videa, si myslím. Pokud jo. Tak jo, a ten, kdo má jablíčko, tak nemusí smutnět, protože ta aplikace je i na iPhony.